krásný den. Dnes je 26. července 2020. Je 8 hodin ráno. Nebyla žádná rosa, v noci nepršelo. Rajčata jsou suchý, takže můžu provést postřik. Já jsem včera 25. července zjistil, z ničeho nic se mě na rajčatech objevila čern. To jsem natočil video, takže to budete vidět. A teď teda budu stříkat. Budu stříkat Altronem Silver. Tady mám připravený postřikovač jeden, tamhle je připravený druhý, takže mám připravených celkem 30 litrů postřiku, protože mám to hodně na ošetření. No, takže Altron Silver s nanostříbrem. Já jsem stříkal Angrešt Zlatý fík. Zlatý fík, to je takový testovací rostlina, která velice trpí americkým padlím. A já jsem to třikrát stříkal Altronem Silver a můžete se podívat, je tam trošku, je. Možná jsem to měl udělat včas, nevím, příští rok to budu provádět jinak. Takže zlatý fík, Angrešt, je testovací rostlina na to, abych já viděl, že to zkusím i s tím Altronem Silver u těch rajčat. Postřikovače, to jsou vynikající postřikovače tady to. Já už to používám mnoho let a dívejte se, jak to. Má to úžasný tlak. Čím dám větší sílu, tím to víc stříká. Já si to povotočím. Dál jsem do toho roztoku, ještě jsem přidal trošku jaru, aby to lepší ulpívalo na listech a na těch stoncích. Doufám, že mě bude 30 litrů stačit. No, tady je to úplně zdecimovaný. Tak to teda ošetřím. To je právě ta strana, která byla hodně napadena tou plísní. Ale to, že se to objeví během několika hodin, to teda jako mě překvapilo. Ten postřikovač má obrovskou výhodu. Má čím víc tlačím, tím dává větší tlak a to pronikne do té hoštky. Já si nedovedu představit, že bych neměl tento postřikovač ve firmě. Mám celkem 3 postřikovače. Tady mám 2 nachystaný a takový ty šprdlátka na záda si dáte nádobu a tak, anebo takhle. To jako se těžko se to ošetřuje rostliny. Já si nedovedu představit, že bych to tady ty postřikovače neměl, já už je používám tolik let. Nedovedu představit. Tak, no tady. Už je to černý. Tak doufám. Doufám, že to bude dobrý. Je to hnojivo s nanostříbrem, takže by není to žádný fungicid. Není to žádná chemie. A dusík, fosfor, draslo, to si myslím, že je úplně normální. To nemůže mít vůbec žádný vliv na zdraví. Protože když nepohnojíte rostliny NPK, dusík, fosfor, draslo, tak vám nic nenaroste. No, teď si to vezmu zase tady. Já jsem ty postřikovače ukazoval i v receptáři pana Podlahy. Mám už je dlouho. Tady jsou rajčata červený. Postříkám je.
nemám důvod nepostříkat i ty červené plody. Někdo to musí otestovat. No, není mochomurka zelená, takže vy nemusíte mít strach. Dneska přijedou zákazníci, kteří se mě už hlásili, tak jsem říkal, co se mě stalo, a říkal, pán říkal taky, během hodin jim to napadlo, tady ta plíseň, rajčata, tak to stříkal ditanem plus Altron Silver. Říkám, tak já musím vyzkoušet jenom čistý postřik. Čistý Altron Silver. Tak, no a teď tady mám ještě tady ty drobný rajčátka. No, pojďte se, jak to. A protože jsem tam dal ten jar, tak to nestíká z listu a zůstává to krásně na té rostlině. Mrzelo by mě to, kdyby to chytlo. Jenom je to dá. Musí zabírat hodně. Čím víc tlačím, tím je větší prout. Tak, takže to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat, a potom budu ukazovat další výsledky. Tak pokud přijedete do Boskovic, uvidíte tady ty moje rajčata, pokud ne, podíváte se na video. A uvidíme, jak to bude 8. srpna v Kroměříži. Jestli ta výstava bude povolená, stále vyčkávám a nic kolem toho nemluvím, ale bylo mi to slíbené, že by to mohlo fungovat. Výstava Florie Kroměříž 8. srpna bych tam byl od 10 do 11 hodin, ale to já ještě upřesním. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.